a pistol, please. Ty máš, vole, tolik pistolí, vole. Si můžeš vybrat dokonce, kterou chceš. Všechny jsou nabitý, naplno. Že jsou nabitý jak kokot. Jdeme na to, jdeme to vypnout. Já se bude čekat, že jo. No jo jo. Tararam. Chum chum chum. Chum chum chum. Tararam tam tararam tam. Tararam. Tararam tam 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 tam. Ne. Ne. 1v5 kláč mohl být, no, nevyšlo to, no. Nevyšlo to, no, a tak nice try. Tararam tam tararam.